Já potřebuju XPčka. Ne fakt. Vítejte zpátky na youtuberském serveru Minera. No a jak vidíte, tak se mi podařilo získat už docela dobré věci. Problém je, že ty věci se docela rychle ničí. No a tady, kde bydlí Moon, tak už je vesničan, který prodává mending. No a mending je samozřejmě naprosto super enchant, který řeší všechny problémy s poškozenými nástroji a brněním. Jenže je tu další problém. Nejsou XPčka. No a tento další problém řeší neuvěřitelný vynález jménem XP farma. V normálním Minecraftu, když najdete spawner, tak tam můžete postavit XP farmu. Je to sice docela dobrý, ale pořád je ta farma hodně pomalá. Jenže v tomhle modpacku jdou přenášet spawnery. No a já už teďka vím o asi 5 spawnerech. Což znamená, že XP farma, kterou dneska postavíme, bude minimálně 5x efektivnější než normální XP farma. Jo, bude to docela maso. Jako první ale musíme vymyslet, kam tu farmu dáme. Spawnery sice můžeme přenášet, ale pořád bychom měli trošku myslet do budoucnosti, protože jak jsem říkal předtím, tak bych na této hoře chtěl postavit obří roklinku z pána prstenů, což je takový elfí palác. No a zároveň tady mám vstup do dolu. No a jenom pár bloků pod povrchem je tahle ta obří jeskyně. No a tady jsem si právě říkal, že bych probourál tady tenhle ten strop, aby ta jeskyně vedla až sem na povrch a mohly tady být různé mosty, tunely a všechno to s tím palácem bylo propojené a myslím si, že takhle to bude vypadat fakt epicky. Problém ale je, že když v té XP farmě budeme mít třeba 5 spawnerů, tak bude zabírat i hodně místa, takže musíme teďka nějak vymyslet, kam ji teda dáme. Já si upřímně myslím, že když půjdu někam sem dozadu, tak tady v podzemí by to mohlo být v pohodě. Jo, třeba někde tady prostě. To bude dobrý, tak pokácíme nějaké stromy. Hej kámo, tohle to je úplně nejlepší mod na světě. Jinak jak si můžete všimnout, tak nás tady teďka docela dost, což je velice fajn. A jak jsem říkal předtím, tak na tomhletom ostrovku bydlí Moon, zrovna tady je. Takže čau tě, jsem Moon. A domluvali jsme se, že bychom to tady nějak propojili mostem, takže z toho by mohlo být jedno z příštích videí. Tak, zbavil jsem se tady nějak těch stromů. A teďka uděláme schody do podzemí, kde ta XP farma bude stát. Já si myslím, že když půjdeme třeba tak 20 bloků do podzemí, tak to bude úplně stačit. Mori umřel. OK, myslím si, že teďka jsme v dostatečné hloubce. Dokonce jsem se rovnou prokopal do té obrovské jeskyně, ale naštěstí jenom tady takhle na krajíček, takže to nevadí. Aspoň to tady může být právě hezky propojené i s tou jeskyní. No a teďka se musíme postarat o vykopání obrovské místnosti, kde bude vedle sebe několik těch spawnerů. Nesmí ty spawnery být moc daleko od sebe, protože ty spawnery jsou aktivní jenom když jste 16 bloků od něj. OK, mám to vyznačené. Pro ty pomalejší z vás tady ty dřeva mají značit spawnery. Teďka samozřejmě to musíme vykopat ještě trošku do hloubky, aby jsme tam mohli dát splachovací kanál a ti mobové, kteří se tady budou spawnovat, tak aby se nezasekávali o ty spawnery. Takže vidím to tak 3 bloky do hloubky, ať máme nějakou rezervu. A mám to vykopané. Jupi. Teď se vezmeme kivlíky s vodou a zkusíme nějak vymyslet ty vodní kanály. Tak, z jedné strany by to mohlo sbírat takhle. Symetricky to uděláme i z druhé strany. Yes, a takhle taky to vlastně všechny dovede do prostřed. Tady vykopeme jeden blok díru. Tak, a dotlačí je to takhle sem. No a tady bude vodní výtah ze Soul Sandu. Ono je to vynese navrch, potom spadnou z výšky 23 bloků, protože 24 bloků by je zabilo, takže když spadnou z 23 bloků, tak jim zůstane půl srdíčka. A já je potom jenom krásně hitnu mečem. Není to geniální plán? Ne. Je to v podstatě úplně základní XP farma, akorát v klasickém Minecraftu tam nemáte 5 spawnerů, což je jako dost OP. Jako reálně jsem zvědavý, jak dobře to bude fungovat. Tak a tu dopadovou plochu bych udělal tady. Takhle tak ty 3 bloky se budou dopadávat. A je vlastně jedno, jestli to budou skeletoni nebo zombíci, protože podle mě budou mít spawnery obou. Ale ono je to vlastně jedno. Pro oba ty moby platí stejná pravidla, a to, že zhynou v mojí obtrapce. Takže zajdeme si teďka pro kelpy, díky čemu už budeme moct vytvořit ten vodní výtah. Hej kámo, ten Moon tam má fakt víc a víc těch stromů. Aha, já doma nemám žádné kelpy. No, takže se jdem podívat k nejbližšímu moři. Okay. Ale ono je naštěstí hnedka tady za tím Moonovým ostrovem, takže dobrý. Hele, už vidím ty kelpy, výborně. No, tak to je kousek. A hezky to tady proplavu kolem Moona. A on tady avkuje zrovna. Nice. Tak, výborně, tady jsou. Pojďte ke mně, všechno poberem. No, mám něco přes, tak to by mohlo stačit. Takže plujeme zpátky. Tak, jsem back. Vezmeme si ten Soul Sand a dáme ho hezky sem. Tak, no a teďka ten tunel vykopat až nahoru. Aha, oni ti skeletoni se dostanou až na povrch. Jsme 23 bloků vysoko. Tak a sem oni budou padat. Nebude to žádná designová nádhera, ale ona ta farma bude stejně asi jenom dočasná, takže... O, jaký romantický západ slunce zrovna. Se žirafou. Kámo, to je nejlepší modpack na světě. Tak a tady budou vyjíždět, takhle vyjedou, tady pojedou vodním tunelem a spadnou dolů. A je jedno, jestli to budou zombíci nebo skeletoni. Všechny je čeká stejný osud. No uznávám, že moc hezké to na pohled není. Takhle nějak by vypadala XP farma, kdyby stavěli Sověti. No a prokopím to dolů. Ty, doufám, že jsem to vypočítal správně. A, jo, vypočítal. Ale dobrý to bude. Teďka si vykraftíme nějaké branky a dáme je hezky sem. A teďka je všechny otevřem. A oni ti můžou takhle procházet. No a tady bude ten vodní výtah teda. Tady sice bude jeden volný blok bez vody, ale ono by to moc jinak nešlo. Takže možná se tam jeden občas zasekne, ale když se jich tady bude spawnovat hodně, tak se stejně vždycky postrčí, takže ono je to jedno. Teď tady nahoře každopádně umístíme vodu, prokopem tohle. Ono to hezky steče. No a potom tady dáme všude kelpy a tím pádem se z toho udělají celé bloky vody. A díky tomu Soul Sandu to všechno vynese nahoru. Myšleno hlavně ty zombíky a skelety. Tony. Tady teďka tohle odkopu a mělo by to akorát vyjít, že to doteče sem, yes. Teďka prokopeme ještě tento tunel.
Tak, výborně. A sem budou vesele padat. No, nevím, jestli vesele, ale budou sem padat. Dáme tady hezky ty kelpy. Tak, a teďka by to mělo fungovat. Yes, funguje to. Let's go. Tím pádem teďka můžeme dodělat tady tento postkomunistický tubus z cihel. Děláme tomu střechu z tohohle, aby se neřeklo. Let's go, v podstatě máme hotovo. Teda až na ty spawnery, které musíme teďka donést. Takže si uklidíme všechny ten bordel. Jo, mimochodem v jednom dungeonu jsem našel zlaté enchantované jablko, takže se teďka žiju docela jako král. No a jdem se vydat pro ty spawnery. Jeden z těch spawnerů by měl být právě tady v této velké jeskyni, takže já skočím dolů a už vidím tu strukturu, yes. Ono tady v tomhle modpeku jsou i nové dungeony, takže tady těch spawnerů je o dost víc. Oh, to jsou schované diamanty. Tak ty si ještě rychle vytěžím, naštěstí mám Fortune 3 a po cestě si hezky vezmu ten spawner. Tak, tady vás máme. Hop, jeden, jako vážně. A jeden, kámoš, jak mám Fortune 3. No, mě stejně zajímá hlavně tady ten spawner, takže já tady rozleju takhle vodu, vezmu si ji zpátky a tady ho máme. A teďka, když na něj takhle kliknu se shiftem, tak jo, mám ho v ruce. Let's go! Nice, to je mega divný. Skočím tady do té vody a jdeme se spawnerem. Tady je to ještě dobrý, protože tenhle je blízko, ale ty ostatní spawnery jsou asi 1000 bloků, takže on je teda nějaký spawner určitě i blíž, ale o žádném nevím, takže vyplaveme hezky po vodě nahoru. Tak a plácneme ho hezky sem. Už jenom 4, které jsou všechny dál. Ono, když se vlastně podíváte, tak tady je takové malé moře a tady tohle to je vstup do dungeonu, ale tam by těch spawnerů mělo být strašně moc reálně. Takže berem loďku. Ne, kámo, ono prší. Hej, já se jdu vyspat tady u Moona. No, tady má postele. Padej, vesničané. Výborně, to je mnohem lepší. A plujem pro spawnery. Jinak, kdybyste se divili, co to mám na zádech, tak to je netopíří batoh. Já vážně nevím, co to je. Získal jsem to v nějakém dungeonu, takže reálně vůbec nevím, jak se to kraftí. Hej, kámo, to bude strašně dlouho trvat, než to všechno přenesu. Ale ta odměna za to bude fakt velká. A už to vidím. Ono jsou to vlastně takové schody do podzemí. Kámo, oni si ty spawnery už pobrali. A tady budou ještě další podle mě. Hej, to je fail zase. Prosím, ať to nějaké zůstaly. O, tady je jeden. Jo, tohle je na zombíky zrovna. OK, berem. Tady další, to si vyskrínuju. Akorát ten spawner nejde vzít v loďce, takže já musím takhle blbě plavat. Já ho mám na zádech. What? Ale upřímně, čím méně budu bez loďky ve vodě, tak tím líp, protože tady v tomhle modpeku jsou vodní creepři. A kámo, to jsou takový neuvěřitelný svině. Jako reálně představte si creepra, akorát 10x horšího. A ti lidi jenom. Marty, běž do moře. Ne, nejdu tam vůbec, kámo, za nic. Je, hele, tohle je spawn. Tady už má někdo obchod. What? Tak, druhý spawner, třetí spawner, čtvrtý spawner. Neuvěřitelné, já už nesu poslední spawner. Vtipné je, že nošení těch spawnerů zabralo stejně dlouho jako stavění celé té farmy. A tak to je život. Mám strašnou chuť ho vytrolit, když tady avkuje, ale nebudu to dělat. Konečně můžeme položit poslední spawner. A konečně to je. Teďka zničíme všechny ty torčky. Tak a máme to. Ježiš, kolik se jich spawnulo najednou. A já tady teďka zkusím chvilku počkat a uvidím, kolik jich spadne. OK, tohle to trvalo asi 40 vteřin. A je jich tady třeba 20. A jak vidíte, tak všichni mají půl hápka. Bum. Hej, tak to je strašně dobrý. Tak rovnou vykraftíme čestky a taky nějaké hopry, ať se nám to tady rovnou sbírá. Tady všude takhle dáme čestky. Teďka do nich umístíme hopry. A takhle dáme ještě o jedno, aby jim zbylo vždycky půl hápka. Tak tady z toho limestoneu uděláme nějaké cihly a zkusíme to tady trošku nadizajnovat. Hele, je to úplně mega efektivní. To jsem ani nečekal, že ta farma bude takhle moc dobrá. Tak a tady takhle tak dáme dveře a máme úplně bezpečný koutek, kde můžeme zabíjet monstra až do aleluja. Takže já díky moc, že jste se dívali na tohle video z Mineru. Můžete si pořídit na Vánoce nový merch. No a vidíme se zase příště.